Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvacet jedna. Jedenáct. Třicet tři. Šest. Dvacet pět. Dvacet čtyři. A číslo 22. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. 4. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 0, 3, 2, 7 a 2. Všem výhercům gratulujeme.